Hezký den, já vás tady všechny zdravím. Proletneme si přednášku, nebo přednášku, ukážeme si několik věcí, vlastně, co je reálné na úrovni ShopTetu vůbec vlastně dělat, jak posunout ShopTet úplně na nějaký jiný level, než vlastně většinu uživatelů a většinou často i klientů vlastně jako zná. Jenom jednoduchá otázka, kdo pracuje s ShopTetem, respektive kdo nepracuje, tak překvapuje mě, že je tady na přednášce, ale zeptám se, kdo teda pracuje s ShopTetem? OK, jo, dobré. A kdo nepracuje, proč jste si vybrali tuhle přednášku, jenom ze zvědavosti? Dobře, nedočkám se infa. Já jsem Jirka Drážný, pracuji jako, nevím jak to nazvat, marketingový konzultant, něco jako datař, feedař, obchodák, něco takového bych si dokázal představit jako profil. Jsem zlatý partner Mergáda, můžete mě znát i ze školení pro Mergádo, kde kde školím kolem právě jako CSVček a tady tyhle šílenosti, které se vždycky snažím s Mergádem nějak jako vymýšlet. S ohledem na to, že jsem tlačen do nějakých dalších školení, tak kdybyste měli nějaký pak nápad na to, co školit, co potřebujete nějak jako dozdělat nebo jako naučit se v Mergádu, tak určitě dejte, když tak nějaké tipy, rád udělám nějaké školení nové na míru, ať je to zábavnější, ať se to neomílá dokola, protože už mi to školení třeba po páté nebaví, tak rád si dám nějaké jiné téma. Na co se teďka můžeme kouknout, na co si projdeme, co je možné v ShopTetu, jak třeba dostávat produkty do článku, jak může fungovat jako unikátní příplatkový systém služeb, jak fungují nevarianty, které v uvozovkách každý smrtelník jako nepozná, že to varianta není. Můžeme se podívat, jak vlastně se dá počítat návratnost investice u koupy produktu, nějaký nový jako unikátní systém obratového dashboardu, množstevní nákupy, trošku jinak, než je znáte, jakým způsobem modifikovat výpisy produktů, a naše jako nejzábavnější věc, nějak jako přebarvování e-shopu na základě hromady produktových dat. Proč používáme JSON a CSVčkový formát? Jednoduše, v datové vrstvě si nedokážeme šáhnout vlastně na podklady, které potřebujeme, a proto je musíme nějakým způsobem vlastně jako dostat z ShopTetu ven. Takže jednoduchá cesta je, můžeme použít export vlastně z ShopTetu nějakého CSVčka, ale to nám vlastně nestačí, protože někde na pozadí, v tomhle případě často jako v Mergáru, probíhá nějaká jako postprodukce. Jo? To znamená, na základě nějakých hromady, nějakých pravidel se to CSVčko z ShopTetu nebo ten XML-ko z ShopTetu změní, poupravíme ho, vylepšíme o nějaké data, předěláme elementy a tak dále, a pak si je vracíme vlastně do nějakého vlastního skriptu, který vlastně ty data zpracovává. Jednoduše, proč používáme, nebo jako kdy používáme JSON-D CSVčko, tak asi v jednoduchosti, já mě když tak opraví. A JSON používáme vlastně primárně, protože má za možnost zanoření elementů, což je pro nás efektivnější a nemusí se vlastně jako na backendu pak ještě nějak jako rozparsovávat data, prostě ty data už jsou vlastně ready to use a můžeme jako v klidu používat. Většinou, když je to už nějakých jako velkých projektů, 40-50 tisíc nějakých jako dat v exportu, tak už je to efektivnější v JSONu i vůli velikosti těch dat, jo? Protože vždycky jsme na nějaké hranici, kdy nás ShopTet ještě nezabije. Jo? Řekněme si to na rovinu, není to úplně jako něco, co by ShopTet miloval, je tam hromada nějakých jako dotazů a tak dále, takže musíme být vždycky na nějaké udržitelné hranici těch dotazů, které nezahltí ShopTetí servery a nedostaneme od ShopTetu ty. A jak jsem zmiňoval, nějaká jako datová úspora, to už je pak ruku v ruce. Já bych přešel na několik vlastně ukázek. Jeden ze systémů, který používáme, je Productive Článk. Vlastně existuje několik možností, teoreticky už je na to vlastně vydán nějaký doplněk. My používáme své vlastní řešení. Proč to děláme? Jednoduše, řekněme, že máme nějaké, nebo klasicky jsou nějaké blogové obsahové články na ShopTetu a už chcete toho uživatele, kterého třeba jste dostali právě jako, že třeba z organiku právě na tuhle obsahovou stránku, už ho chcete více lámat vlastně do nějakého prodeje. To znamená, zrychlili jsme nějakou vlastně konverzní cestu z té blogové sekce a můžete už vlastně si jednoduše řečeno nakupovat na úrovni vlastně toho produktu, respektive toho výpisu článku.
Používáme to třeba na našeho projektu Berto, který tady uvidíte asi jako vícekrát. A kde vlastně vidíte, super, to mi tady chybilo. Kde vlastně vidíte normálně obsahovou stránku a už normálně na úrovni vlastně detailu nebo jako obsahové stránky si můžete přidávat do košíku nebo jako do detailu produktu už dané produkty, které si tam vlastně vyběrete. Systém je velmi intuitivní, vlastně na úrovni editace toho obsahového článku, jenom zavoláte nějaký jako prvek, který zavolá kód produktu, který chcete tímhle způsobem inzerovat. My jsme asi neviděli. Fakt? OK, tak momentíček. Tak dejte mi sekundu, to hned potuníme. Tohle asi bude to správné řešení, věřím. Jo, super, tak to jsem trošku předběhl, ale OK. Takže pardon. Takže tady vlastně vidíte normálně už modifikovaný shoptet, překreslený na míru, nějaký výpis článku, kde už normálně vlastně voláte produkty, které můžete vlastně i hned si tady nakoupit. Vlastně de facto další, řekněme, level, který vlastně jde udělat, je, že například do tohoto blogu dáte třeba nějakou moodovou fotku. Dokážu si představit třeba fotku obývacího pokoje, anebo nějaký look nějaké modelky, a vy si tam na něj vlastně de facto jak v IKEA dáte špendlíky a vy si jenom kliknete, jo, tady se mi líbí tenhle gauč, kliknete na něj a vyjede vám vlastně okýnko a můžete nakupovat vlastně de facto už v tom výpisu nějakého blogu. Ten stejný prvek je možný dát i třeba do karuselu nebo třeba do homepage a tak dále. Říkáme tomu interně jako inspirátor, jo, že fakticky to představte prostě look modelky, vy si kliknete, jo, chci tyhle brýle, chci tyhle kabelku, chci tyhle, nevím, boty, anebo pod tím si dáte třeba koupit celý look a jedním tlačítkem si třeba koupíte celou sadu toho produktu. Jo, takže vlastně zase nějaké jako urychlení té konverzní cesty a tady pak vlastně jako v případě inspirátoru už vlastně spíše jako kdyby ten tlak na ten design a na tu představivost vlastně celé té části. Další věc, kterou bych zmínil, je příplatkové služby. Na rovinu, co se týče implementace, vymyšlení a přípravy, tak to byla jako noční můra. Hromada předělávek. Koder se na mě tady mračí stále, protože to byly fakt jako noční můry. Celý ten systém funguje tak, že je to řešené na míru pro nábytkáře, a vlastně nábytkáři většinou chcou třeba nabízet montáž, výnosy, odvozy, anebo já nevím, třeba doručení o víkendu a tak dále. Vy principiálně můžete v ShopTetu na to použít vlastně doplněk, ale on vám neumožní tu chytristiku. Jo, prostě vy tomu zapnete pro všechny produkty, přidáte si to v košíku. Ale to není jako něco, co by vlastně vyřešilo ten pain vlastně jako celého toho sortimentu. Se to vlastně posunulo nějaký jako vyšší level a je to tak, že na úrovni úplně každého produktu si můžete podle jako hromady pravidel a výběru v Mergádu přiřadit, jakou službu si zavoláte. Znamená, představte si, že třeba montáž má v ShopTetu asi jako něco 25 nebo 20 produktů, a vy si na úrovni v Mergáda říkáte, jo, pokud je to sedačka a je pod 20 000, zavolej kód 1234 a ta montáž bude 200. Pokud je to dražší, už to dej za nula, protože se to schová v marži třeba. Je to pak řízené i vlastně příznakama, to znamená, majitel e-shopu si mu jednoduše může zaklikat každou tu službu příznakem a tím ji zapne, že je zdarma. To znamená, vlastně celá ta funkcionalita funguje na základě hromady pravidel v Mergádu, plus řídí to ještě jako příznak, který určuje majitel, který má vlastně jako tyby ten master click. To znamená, když něco chci dát do akce, on si to jednoduše vykliká, jinak platí to, co je nastavené v Mergádu. Vlastně ta ukázka pak vypadá následovně. Znamená, beru si nějaký typ čalounění,
beru, že chci pravou. A tady už je vlastně jako výpis těch služeb, které si můžu přiobjednat. To znamená, protože tenhle produkt je de facto v akci a má tam ty master příznaky zaplé, tak vlastně vidím, že tyhle služby dostanu zdarma. Dokážu si to představit teoreticky u nějakých věcí, kde mám nějakou montáž. Teoreticky si to dokážu u nějakých prodloužených záruk. Jo, jakože reálně u elektroniky si to dokážu představit, kde třeba můžu tímhle způsobem absolvovat příslušenství, nábytkařina, ale třeba vlastně jako by napadlo jako ještě další nepoužití. Jo? Jednoduše tohle jsou, i když to nevypadá, tak jsou to produkty, které se jenom na frontendu volají. Stejně tak je můžete vlastně editovat i v košíku. To znamená, Milane. Nepřidal jsi produkt? Jo, nepřidal jsem produkt, pardon, pravda. Už tady, tak přidáme do košíku, jo, a klidně můžu editnout i v košíku. Tady vidíte, kdo to dělal a kdo to jenom vymýšlel. Tak, a vlastně mám tady možnost vlastně editací těch služeb a přidávání a tak dále, jo. Je to, myslím si, že to je hodně zajímavá věc, ale zároveň velmi složitá na implementaci, respektive tady je to složité ještě v kontextu toho, že je to, já nevím, 40 nebo 50 tisíc produktů, který mají ještě varianty a dohromady je to asi, nevím, 180 tisíc ve Excelu řádku. Jo? Takže ty datové nálože, které vlastně jako JSONem posíláme do ShopTetu, jsou velmi nepříjemné a už tam jako byly nějaké věci, jak to zkomprimovat, aby to bylo celé udržitelné a tak dále. Co se týče nevariant, tak jednoduše asi řečeno, je to tehdy, když máte stejnou věc, nebo primárně se používá asi jako ve fashionu, si to dokážu představit, teoreticky dokážu i v nábytkářině si to představit, když byste měli třeba tričko, které budete mít v různých velikostí a zároveň vlastně nová produktová karta bude tričko v jiné barvě, ale ve stejném třeba střihu, ve stejném dekoru a tak dále. Takže vlastně toto je způsob, jak můžete ty produkty k sobě skamarádit. A to skamarádit vlastně formou, kdy na úrovni detailu produktu se vám vlastně vypíšou další varianty toho produktu. Zase hromada možných modifikací, jestli tady budu zobrazovat miniatury, nebo zobrazím třeba jenom ikonečky barev, to už jenom fakt jako o datech a nakódování vlastně, jak ta celá funkcionalita bude vypadat. Výhoda toho je, že každá tahle varianta má vlastní URL. To znamená, je to zase lepší mechanika, co se týče organiku. Je to určitě lepší i pro PPCčkáře, že vy si na úrovni té produktové karty můžete lépe rozhodovat. Pokud byste měli jedno tričko, které bude mít 5 velikostí, a k tomu 5 barevných designů a měli to v hluklé jedné produktové kartě, tak už je i ta práce na úrovni feedu nebo jako vyřazování třeba produktů na úrovni reklam, jo, a velikosti už by bylo trošku jako takové jako lehce nekomfortní, jo, takže si dokážu tady snadněji představit, že třeba nevím, do remarketingu nebo někde do Facebooku pošlu třeba jenom LK, aby nenastala situace, že se zobrazí 4x stejné tričko v různých velikostech. Takže zase tady je nějaký vlastně unikátní systém, který vás to umožňuje. Když bych se ještě teoreticky... Kdybychom překlikli na tu variantu nějakou toho trička, tak se dostanu na popis, jiný popis? Nebo... Jo, to je, každý je vlastně unikátní produktová karta. Takže toto velikosti jsou varianty. A toto už jsou separátní produktové karty, které jsou skamaráděné mezi sebou a vy si vlastně mezi sebou jenom překlikáváte. Takže když vidíte, teďka jste na tričko VZ95 Acer, když se tady překliknu, tak už jsem na tričko Woodland. Takže můžu každou unikátní popisku a kopii a vlastně související produkty. Jo, takže to nejde s klasickými variantami, tam dostáváte na jednom popisku. Je to tak. Jo, takže tohle vám právě umožní ten komfort vlastního kopie, vlastního jako nastylování toho produktu, vlastních fotek a tak dále. Když bych se ještě skočil třeba tady na homepage, tak tady i vidíte vlastně, které produkty nebo designy jsou třeba dostupné, nedostupné. Můžete si tady takhle třeba jednoduše pak už proklikávat.
po najetí už tady vlastně vidíte názvy těch variant, takzvané jako tooltipy, kdy se vám propíše i ten originální název třeba toho designu, té barvy a tak dále. Jo. Tak. Mhm. Já se trošku zradil. Tady je systém návratnosti investic. Toto je ukázka velmi, velmi specifického produktu. Jedná se o prodej těžebních strojů na kryptoměny, kde vlastně jsme chtěli vypočítávat a zobrazovat návratnost koupě té celé mašiny. Protože to jsou to věci, které stojí třeba 250, 350, 400 tisíc a vy chcete vědět, jaká ta těžební síla, nejsem úplně odborník, tak omlouvám se, jestli použiju špatnou terminologii, tak kolik vlastně toho těžebního výkonu nebo jako výcuců v uvozovkách vlastně dokážu vytáhnout z té mašiny a chci vědět, za jak dlouho se mi to vrátí každý den od té koupě. To znamená, vlastně je to systém, který si stahuje data z burzy kryptoměn a vyhodnocuje, za jak dlouho se mi to celé vrátí. Je to vlastně bezva přesvědčovací faktor, protože když si kupuji něco za 300 tisíc, chci vědět, jestli ta návratnost je rok, dva, tři, čtyři nebo pět dnů. Jo? Samozřejmě extrémně citlivá na poryvy trhu, to samozřejmě, ale reálně to pak vlastně může vypadat takhle, jo, že pod nákupkou se... už mi fakt jako řekněte proč. Tak, super. Jo, kdy tady vlastně pod košíkem vidíte návratnost investice. Tahle kryptomašina umí těžit v těchto třech, nevím, jestli to měna, nebo jestli to de facto měna. Takže vlastně u každé té Bugny, Kaspi a Sedry to tahá data z API a vyhodnocuje vlastně návratnost. Takže tady vidíte, že když budu těžit Kaspu, tak návratnost je 201 dnů od koupy. Samozřejmě nikdo mi je nezachrání v tom, že když si to koupím a tohle krypto padne, tak nebude návratnost 400, ale v tuhle chvíli je to prostě 200 dnů, což je jako v zásadě v pohodě návratnost investice. Tady vidíte nějakou denní ziskovost, kolik vlastně je ten reálný výtlak té mašiny. Dokážu si to představit i v hodně kreativní fázi, třeba na úrovni nějakých investičních produktů, které by se mohly prodávat přes ShopTet. Vlastně cokoliv, kde by byla patrná ta míra té hodnoty vlastně v daný okamžik. To znamená, kdybyste třeba prodávali zlato, stříbro nebo investiční zlata a tak dále, tak zase vlastně možnost, jak to prezentovat. Takže to je real time? Ano, jo. Je to asi co 30 minut nebo co hoďka nějak jako refreshované. Tak, obratový dashboard. Je to vlastně řešení na klíč pro klienta, který se zaměřuje na B2Bčkové prodeje. ShopTet slouží na to, aby si B2Bčkoví partneři udělali velké objemy objednávek typu koupím si paletu nějaké drogerky. A vymýšleli jsme vlastně motivační systém pro ně, oni to vedli v nějakém svém externím účetnictví, bylo to velmi krkolomné a zase tam řešil nějaký jako vývoj na míru. Jsme přišli nějak vlastně jako s metodou, kdy bychom na základě zpracovaných objednávek byli schopni vypočítávat na úrovni půl roku, kolik ten klient udělal obrat. A motivační způsob byl vymyšlený v tom, že podle obratu, který udělal za poslední půl rok, se vypočítávalo nějaké náhradní plnění, které získá. Respektive nějaký zpětný bonus, tak ať jsem přesný. Jo, takže na úrovni vlastně registrovaného zákazníka, protože de facto neregistrovaný nedostane lepší ceny, takže ten tam reálně nakupovat nebude, takže vždycky se někdo registruje, on se autorizuje. A ve svém profilu pak vidí hodnotu svých realizovaných nákupů. Super.
Tady bych ukázal vlastně třeba vývojovou fázi, jak to vypadá. Tak vlastně je tady modifikovaný tenhle dashboard, který je klasicky v ShopTetu jako v mých objednávkách, ale my tady sčítáme a vizualizujeme ty data z těch daných prodejů a tady jednoduše pak vidím, kolik jsem v daném půlroce bez DPHčka udělal obrat a jaké jsem zařazení obratové skupiny. Jo, když už bych měl objednávky nad 500 tisíc, tak mi to z 500 tisíc třeba vypočítá 2% zpětného bonusu. A ten celý ten systém je motivovaný až do nějakých 10 milionů, kde je zpětný bonus, myslím, že 10%. Takže když byste otočili za 10 mega, dostanete 1 mega vratku. A tady si jednoduše můžete přepínat mezi jednotlivými roky a vidíte vlastně celý ten systém u sebe v administraci a vždycky víte, kam spadáte a jaká suma bonusu vám náleží. Tak, množstevní slevy. Množstevní nákupy teda často znáte z ShopTetu, tady ale ten systém výrazně složitější. Výrazně složitější je v tom, že vlastně zalistovaný máte jeden produkt, ale minimálně můžete koupit jednu krabici anebo jednu paletu. Takže sám o sobě ShopTet vám to vlastně už nějak neumožní. Vy nemáte možnost tam jako kumulovat nějaké větší objemy a na různém typu balení. A ta nejsložitější věc teda na tom je, že vlastně jednoduše řečeno, abych to mohl dělat jako variantní produkty, typu koupím si paletu. Ale je to celé napojené na fulfillment. Ve fulfillmentu jsou napojené kódy produktů a vím, že musím tam poslat, nemůžu tam poslat jednu paletu, protože fulfillment nezná jednu paletu. To znamená, musím tam poslat, že jsem si koupil 1050 pracích prášků. Jo, takže celý ten systém je vlastně navržený pro usnadnění konverzní cesty, pro ty B2Bčka, redukce chyb, protože oni měli vždycky nutkání si koupit 5 pracích prášků a v uvozovkách říkali, že to je na test, takže když to řeknu blbě, bylo snaží jim těch 5 poslat zdarma, řekni, otestuj si a pak si u nás kup krabici paletu. Je to vyloženě celý e-shop pro B2Bčka řešený, jo, aby tam vlastně nenakupovali koncáci. Když bych se podíval, jak to vypadá, tak je nějaká základní vizualizace, kdy si vlastně můžu kupovat jednu paletu nebo jednu krabicu, která už obsahuje 8 kusů toho daného produktu. Jo, tady mám nějaké základní informace o těch produktech, vytáhle je to zase modifikace, kdy normálně byste měli popisné nebo příplatkové parametry v nějakém jednom sloupci, je to vlastně podle toho typu rozsekané do dvou sloupců, aby to zase ti nákupčí a ti vendoři vlastně měli v zásadě v pohodě k dispozici a viděli vlastně všechno live, jak to funguje. Celý ten systém pak ještě je posunutý na další level, kdy se na základě počtu produktů počítá objem celého toho balení a vypočítá se, jestli se vleze na jednu paletu nebo na dvě. Takže vlastně celý ten systém ještě analyzuje, kolik palet si kupuju a podle palet se vypočítává přesná doprava. To znamená, vím, kolik mě bude stát jedna paleta a na základě toho se mi vlastně zobrazuje pak dostupnost, respektive nemusí zobrazovat, pokud je to třeba tak velká objednávka, která vlastně mi to neumožní. Jo? Ale tady reálně vidím, že mé zboží je 10,4 metrů kubických a že tím zaplním 8 palet a začnu jako kdyby 1% z té deváté, takže musím zaplatit vlastně za dopravu 9 palet. Takže můžu tady efektivně řídit své nákupy, abych na tom vlastně byl co nejlépe v efektivitě. Modifikace výpisu produktu, to už asi taková ta jako řekněme nejzábavnější část, teda jednoduše řečeno je dělaná proto, aby to bylo hezké, kukavé, aby jsme usnadnili i výběr koncákům, aby tam byla nějaká jako lepší přehlednost a nějaký jako prožitek z toho nakupování, jo? Jakože v rámci možností, když to řeknu blbě, když je 30 000 e-shopů na ShopTetu a jsou všechny stejné, hnusně řečeno, ale většina to tak je, tak ať se něčím dokážu odlišit. Takže tady jsou vlastně jako vymýšlení různých systémů, jak všechno zkrášlit a udělat nějak jako jinak.
Tady pro technologickou nebo pro strojírenskou firmu je vlastně řešený systém, který vlastně už propisuje, modifikuje různé data navíc. To znamená, vy tady třeba vidíte, že oproti klasickým možnostem ShopTetu se třeba propisují loga značek. Je tady vlastně nějaký counter, který sčítá počet variant, které ten produkt vůbec umožňuje. Jo? Je tady modifikovaný systém, který mi říká, jestli chci jako zobrazit produkty v náhledu, nebo je chci v dlaždici. Je to jen o tom, že pokud už někdo ví, co chce, a jsou to jako ti v segmentu strojařů, tak ti často vlastně využívají jenom ten náhledový seznam, protože oni nepotřebují vidět tu fotku, oni ví, že chcou vrtáky XYZ a prostě nepotřebují tady jako si hrát na nějaké jako vizualizace těch produktů. Jo? Takže tady je zase unikátní systém měnění toho přepínání, ale zároveň i vlastně volání těch externích dat. Jo? Když to řeknu jednoduše, externí data můžu zobrazovat a vizualizovat i třeba tady, když si třeba vytahuju ty klíčové parametry produktu už vlastně na úrovni té produktové karty. To znamená, já už vlastně na první dobrou vím, jaká je návratnost, jaká je spotřeba energie, jaký je jako hash rate, jako nějaký ten těžební výkon té dané mašiny. Jo, zase nějaká obměna oproti klasickému ShopTetu. Když to řeknu jednoduše, zrovna na tomhle projektu na první dobrou, i když jako čumím do ShopTetu každý den, tak tady mám třeba extrémní problémy ho vůbec jako identifikovat. Jo? Toto už je vyloženě hromada vlastního vývoje na něm. A z té druhé ukázky bych ukázal se klasicky náš jako asi primární prioritní projekt jako Berto, kde vidíte zase, v jakých kufrách dané produkty máte, po najetí se vám zobrazí a přepínají barvy. A vlastně zajímavé je, že opět ten produkt není varianta. Každá velikost kufru, každé barvy je svébytný separátní produkt. A přitom tady to vlastně vypadá, že to je jako jenom přepínátko variant. Jo? Ale je to vlastně hromada dat na pozadí, jo? Které se spojují právě přes JSONy, které spojují ty produkty do daných jako setů kamarádů, jednoduše řečeno. Tady vidíte systém nějakých custom bannerů, které se slotují nebo jako umístují na jednotlivé pozice daných produktů. Jo? A pak už zase na úrovni detailu produktu zase systém, který umožňuje přepínání barviček, přepínání barviček, přepínání velikosti, nějaká modifikace příplatků, jo? Do nějakých jako T zázámky. Vytáhlé benefity toho daného produktu a ta hlavní specializace, ke které se dostaneme v tom posledním slajdu, a to je vlastně přebarvování e-shopu. Co nás k tomu vedlo? Bylo to jednoduše, protože když jsme byli vlastně na úrovni redesignu, tak jsme chtěli něco navíc, respektive pojmenujeme, kdo za to může? Může za to Klárka, moje manželka, která vlastně navrhovala celý design a která vlastně vymýšlela jako to, čím to obzvláštnit. Jo? Jak to posunout někam jinam, aby to bylo unikátní, aby to bylo čučavé. A právě jako tahle záležitost i jako na základě nějaké zpětné vazby, kterou máme i od jejich klientů a od našich partnerů, ale i zároveň, když třeba dělám nějaký jako sale, tak vlastně tohle je to, které často jako otvírá dveře ke klientům typu je, to se mi líbí, to je zajímavé, jak to funguje a je to takový jako dobrý otvírač dveří, kdy vlastně na základě barvy kufru je přiřazená, řekněme, škála hexakódu, která určuje světlou a tmavou barvu pro každý produkt a umožňuje nám to vlastně vizualizovat a zobrazovat, nebo respektive odlišovat věci. To znamená, když jsem na mentolovém produktu, tak tady mám nějakou světlou a tmavou hexabarvu, která ten daný produkt vlastně jako provází. To znamená, mám tady tyhle prvky vlastně podbarvené tou světlou hexou, tady tmavší komponenty jsou například vlastně jako v ikonkách a ten celý systém jako umožňuje si vlastně lépe hrát s tím vizuálem. Tady vidíte, že když jsem na černém, zase se mi podbarví všechny elementy. Jo? Takže je tam vlastně hromada nějakých, řekněme, SVGčkových dat, které jako se zvládnou podbarovat podle těch přiřazených hexakódů a je tady vlastně vždycky přiřazené
x prvků, které vlastně se modifikují vlastně podle celého toho výběru. Takže když se scroll dělo, tak tam to pofarbení to růžovo, ještě nižší růžku. A ty fotky se pod... Ano, ano. Každá fotka je to, pokud se nepletu, ve SVGčku, která je pod... Jo, ve VPčku, která se vlastně modifikuje na základě té hexa barvy, která je jako přiřazená k tomu danému produktu. Jo, ještě se tady, je tam asi 5-6 prvků, myslím, že tady je hlavička, tady ikonky, nějaký frame, pak nějaké decentní šipky a tady podbarvení vlastně těch banérků. Tak to jsou ty dynamické prvky, které se mění vlastně jako tou definicí té hexa barvy. Jo, a právě jako Mergaro zpracovává z parametrů ShopTetu, to znamená každý kufr nebo třeba nevím, mikina může mít nějakou definovanou barvu typu fialová a Mergaro má nadefinované, pokud je fialová, přiřad světlou hexu a tmavou hexu. A ta tabulka to vlastně zpracuje pomocí hromadného výběru nebo hromadného pravidla dle hodnot, tak? A ta zpracuje a přiřadí element světla a tmavá. Skript si stáhne tu JSONovou tabulku nebo ten JSONový jako datatok a zpracuje a vlastně aplikuje ty data a myslím, že to je ve storage asi, že? A vlastně do storage se uloží ta definice, aby to zase nebyla nějaká jako datová nálož po nějakém každém jako refreshi a tak dále. Jo, aby vlastně tam nedošlo k nějaké vlastně nějakému velkému zpomalení webu a tak dále. Jo. Takže to vlastně to všechno řešené i právě v kontextu té udržitelnosti. Co vlastně, nebo kdo za tady těmato věcma stojí, tak je to vlastně náš trojlístek. Já se primárně zabývám datovými migracemi, feedama, JSONama, tvorbou JSONu a tady všech těch datových šíleností pro tyhle akce. Klárka, která vlastně stojí za přípravou grafiky a grafických návrhů pro naše klienty, když děláme celý web design nebo grafických prvků. A Milan, který vlastně řeší všechno z pohledu kodování a UX. Asi jednoduše, kdo jsme, tak my jsme sice banda tří freelancerů, ale nějakým způsobem to i zastřešujeme pod D2. Kdybyste cokoliv chtěli, tak tady jsou nějaké kontakty na mě, nebo si mi tady můžete kdykoliv odchytit. Rád vám s čímkoliv pomůžeme. Pokud já někde tady nebudu, klidně odchytněte Klárku nebo Milana, nemám mi problém tady ukázat, ať si to taky užijou a obětovat. A věřím, že si tady užijete a najdete spoustu inspirace do podnikání a biznesu. Děkuju.